Chtěl by si číst lidem myšlenky? Hele, ani ne, to mě stačí to, co říkají. Popravdě, já bych chtěl míň slyšet lidi ještě. Proč to řešíme? Tak to tě nebude zajímat ten nový vynález vůbec. Pojdeš si svoje, chápu. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Alchemistr a hlavně nová broskvová příchuť Modrá broskev. Je teďka v předobjednávce, nejsem si úplně jistý, kdy bude teda jako skutečně k odeslání, to pravděpodobně bude napsané na stránce, já doufám, že to bude tak do týdne, ale momentálně je v předobjednávce, takže můžete teda předobjednat, jestli máte zájem, já si myslím, že to je momentálně jako nejlepší příchuť, ale samozřejmě, že bych to říkal, protože jsme se na tom, že jo, no, jako. To skutečně důležitý je to, že teďka stále ještě máte šanci vyhrát ledničku za předpokladu, že uděláte objednávku na 1000, takže koukněte na to a dneska řešíme, Martine, dneska řešíme a řešíme věci, které se nám budou hodit při dalším marketingovém působení na lidi. A identitě při formování češtiny, jo, Patriku. A sice čtení myšlenek. Aha. Je blízko? Ne. Jako? Ne. Jako není, jo? Ne. Ale je blíž. No ne. Je blíž. Mimochodem, já jsem teďka... Je blíž. To je ta sranda, že já jsem byl na tom krásném AFU, kde jsme teda točili Co by kdyby. Mm-hmm. Což teďka Co by kdyby vlastně vyšlo už teďka, když se lidi to jako jiný, ale to... Teďka si nejsem jistý, o čem to je. O světelném znečištění bylo vlastně teď, co jsme teďka hodili v sobotu. Aha. Ale co jsme natáčeli tam, tak bylo právě o čtení myšlenek a dalších věcech. Okay. No a v podstatě jako, takže s odborníky zase, neurovědci a tak. V podstatě jejich pozice na tom byla víc jako, jakože... To se úplně nezdá a jestli jo, a i ta moje pozice tady s tímhletím je taková jako... Nemyslím si, že by to k něčemu vlastně bylo pořádně. No. Jo, jakože z hlediska jako spíš jako člověk člověku čtení myšlenek. Jo, jakože čtení člověk, jakože kdyby si byl schopný komunikovat, že jo, s nějakým zařízením a tak, to jo, tak to dává jako větší smysl. Jo. Ale kdyby to bylo vyloženě, že by si četl někomu myšlenky. Jasně. Telepatie je praktičtější než čtení myšlenek, tak. Ne. Kdyby si jako vybíral, co komunikuješ. No tak to jsem i myslel, že by stále byla jakože ta komunikace, ale tak jako jde o to, že ta komunikace by podle všeho stejně nebyla jasnější, než to, že když vezmeš jako problémy, jak se máme jako vyjádřit kolikrát. Jo, takhle, jo. Ale tak jako když to vezmeš, tak řekneš, jo, tak bych mohl třeba předat svoji emoci s tím. No ale i ty tvoje emoce jsou docela jako chaos většinou. Jo, já kolikrát nevím, jestli něco říkám kvůli tomu, abych chtěl člověka nasrat, nebo protože si myslím, že to je upřímný, nebo protože jo, že já si vlastně nejsem sám jistý, jak se cítím ohledně toho, proč to říkám a tak. Ano. Takže je, co by si předal je, tak tady máš další chaos, tak těm slovům, které jsou chaos, tak tady máš ještě jiný chaos emocí a máš ještě chaos myšlenek, fuck you. Okay. A ta druhá věc je, jak jsi se ptal jenom na ten, jestli bych chtěl číst myšlenky. No, jo, jako vážně, jako, když se jenom to, co lidi říkají, mě sere. Že to, co si ještě myslej, bych měl vědět. A Martine, správný člověk přece říká přesně to, co si myslí, to už se dneska nenosí. No jo. Pak to tak zní taky, tyvo. No, dobrý. Představíme si, jak to má fungovat, protože to částečně funguje, ale samozřejmě za velmi specifických podmínek, ale jako je to zajímavý koncept. Ale máš lidi, kteří jsou na funkční magnetické rezonanci. To je poměrně silný nástroj, který je ovšem zároveň relativně blbě přenosný a drahý. Ale jsi schopný jakoby měřit nějaký funkce v mozku. Myslím, že to podobně funguje levnější a transportativnější verze, která je založená na blízko infračervený spektroskopy, to je zase functional near infrared spektroskopy, s tím, že akorát to má menší rozlišení. A právě tady ty dvě věci se teď považují jakože za cestu toho, jak monitorovat mozek při reakcích na určitý podněty a následně analýzy toho, co ty podněty teda můžou jako znamenat, když na něco myslíš. A v podstatě, jednoduše řečeno, je kombinace řady technologií. V první řadě monitoruješ mozek, to je důležitý. Na to máš tady tu funkční magnetickou rezonanci, případně tu spektroskopii. Druhá věc je, že ty lidi, kteří tam jsou, začneš krmit obrovským množstvem podnětů. Ty podněty jsou většinou zvukový, jo. Jenom takhle já se dostávám k tomu, že jak číst, že takhle závěr je ten, jak to možná někdy lidi uvidějí v titulku, je možné prostě vizualizovat myšlenky, jo, jakože jsou srozumitelný a zhruba odpovídají tomu, za co ten člověk myslí, aniž by to bylo invazivní, což je důležitý. Angry Elon Musk noises teda v tuhle tu chvíli. Ale samozřejmě, takže ty abys toho dosílil, tak uděláš si to, že začneš je teda jim pouštět podcasty nejdřív.
hodiny a hodiny a hodiny podcastů. Tam jsou jasně daný, nejsou to jen takhle nějaký podcasty, zvědátory asi neposlouchají, potřebují nějakou koherentní mluvu. A v podstatě k čemu dochází... Joe Rogan, tak je to taky. A spousta dalších podcastů, troufal bych si. Já jsem si myslel, že to bylo ty řešení, že si servou kůži a dostaneš se k tomu mozku, tyho, za chvilku. Jako nepruškrábou se na mozek, ale... Vede to k tomu, že oni začnou velice pečlivě monitorovat reakce určitých částí mozku na určitý podněty a určitý myšlenky a slova. Okay. O to jde, prostě udělat si mapu toho, jak ten mozek reaguje při vizualizaci a reakci na určitý podněty. To znamená, že je to velmi specifický na konkrétního člověka. Následně se naučí pomocí samozřejmě AI, čeho jiného, pomocí neuronových sítí, se naučí vlastně, natrénuje se model toho, jaký jeho vztahu. Jednouž řečeno vztahu slov k určitým významům a k vizuálům, protože to je následující krok, že se dělají vizuály. No a následně po tady těch hodinách trénování se pouští určitý vizuální věmy, byly tam nějaký animovaný videa, když tam ve studii jsou nějaký screenshoty. A v podstatě jde o to, že se pouštějí a následně se měří reakce toho mozku. Jako co on vidí, jo? To znamená, že jako kdyby mluvil v podstatě. Ty reakce toho mozku se interpretují pomocí toho naučeného systému, co jednotlivý slova znamenají. No a v podstatě nebylo to úplně blbý v tom smyslu, že i přesto, že to nebylo přesný, jakože tady je prostě, že já jako běžím a letí na mě dravej pták, který mě jen tak těsně mine, jo? A ono to říká, já v pohybu doleva třeba následně nebezpečí, přilítá z hora nebo něco takového. Víš, jakože občas to bylo vyložené mimo, občas to bylo jakoby, jo, popisovalo to zhruba ten koncept, což je obrovský úspěch. No, takže vlastně ano, technicky za to, když jsem jako něco pustil, tak to, oni jenom čtením těch mozkových, ne nutně aktivity v mozku, většinou průtok krve a tak dále, ale zaměření se na určitý neurony, jejich aktivitu, jsi schopný říct, jo, hele, zhruba víme, o co jde. Takže když prostě, a takhle se dostáváme k praktické aplikaci, má člověka, který není třeba schopný komunikovat, je ochrnutý, víš co, infarkt a tak dále, a ty by si mohl být schopnej číst vyloženě to, co ti chtěl říct, což je jako přínosný, aby pak třeba potenciálně i pro jako další aplikace. Má to pár háčků, ten velký háček je ten, že ty vyloženě musíš, fungovalo to pouze u specificky natrénovaného systému na toho daného člověka. A zatím neexistuje nic obecného, není dostatečně robustní ten systém, vždycky když zkusili to, co už měli natrénováno, použít na jiného člověka, fucking mess, absolutně nic z toho nevylezlo, takže evidentně ty mozky jsou tak složitý, že zatím se nepodařilo identifikovat společný cíle, takže je to nepoužitelný na jiný lidi v tuhle chvíli. No, tak dalo by se, že to co mi právě řekla ta neurovědkyně, se kterou jsem tam mluvil takto, tak ona jako řekla, že ve skutečnosti že jsou jako tam větší podobnosti, než by člověk jako odhadoval. To znamená, že ano, že skutečně se zdá, že třeba slova se prej skládají jakože v konkrétních nějakých chuchvalcích, které jsou docela předvídatelné, že ten problém je spíš přesně to poslední slovo. Jo. No, jakože ty můžeš narazit na to jako budova, ale když chceš jako najít domeček jako nebo já nevím, jsem zrovna chtěl použít to, co má Zeman a teďka si nemůžu vzpomenout a cítím se to. Ne, Zeman má jednopatrovej barák, jak se to má krásný název. Ne. Se to nespomenu teďka. Chaloupku má? Ne, celo sakra. No ale jako vyjmenováváš krásně, teďka si krásně ukázal. Ještě měl autobus teda svýho času. Teďka si krásně ukázal, jakože jak to máš, že prostě budova a můžeš tam mít hromadu různých slov k tomu. Ano. Takže že to dokáže tu budovu, ale nedokáže to už tu konkrétní slovo. Takže tady to je v podstatě to, co i ty si říkal u toho. Takže evidentně vycházel jako z podobného jako i výzkumu, když mi tohle vysvětlovala, ale o co tam prej jde, ale zároveň, tak je, že ta síť stejně bude teda unikátní a druhá věc je, že skutečně musíš myslet na slova, že jo? Jo, že to není něco, že ty by si, což je další ten problém toho myšlení, který je mnohdy velice abstraktní, to znamená, že ty máš nějaký jako myšmaš prostě vobli něco v hlavě a jenom občas prostě myslíš ve slovech, což je taková ten případ té hádky, že jo? Jo. Jo, když si prostě říkáš, a já bych mu řekl tohle, a on by mi řekl tohle, a já bych na to zareagoval takhle a tak dále. Takže to třeba myslíš ve slovech, ale ve většině případech ty skutečně jako myslíš mnohem abstraktněji. Takže vlastně v tu chvíli to čtení myšlenek by bylo takový složitější. No. Jo, to je přesně ono, že oni museli celou tu dobu, že to bylo i náročné pro ty subjekty, řekněme, protože museli aktivně se soustředit na ta slova. To byl ten problém vlastně. Protože pravda je, že já jsem se dokonce přistihl, nevím, jestli to měl někdy podobně. Ale právě, že jsem nějak jsem přemýšlel a přemýšlel jsem právě slovama a řekl jsem si, já vím, co chceš, ale v hlavě, já vím, kam ta věta pokračuje, ukončíme to a posuneme se dál, jakože vlastně jsem, jako najednou se přešlo do přemýšlení, jakože jsem chtěl rozebrat problém,
nemusíš to vyčítat mozku celý, jo? To jsou ty zlomky vteřiny, že jde tam třeba, že jo, tohle, tamhle, že člověk musel krájet ten vnitřní někdy, formování slov. Někdy v tomhle ohledu je to i třeba o té intonaci, že jo, tohle tu si musíš říct jenom kvůli tomu, že prostě chceš říct. Já třeba teďka aktivně přemýšlím o tom, jak formuluji třeba tyhle ty věty a je strašně zajímavý, že přesně je to takový jako pletený z toho abstraktu. Že? Protože tam není o tom, že teďka, když mluvím o téhle větě, já vlastně nevím, jak pokračuje dál. A skutečně každý to slovo, který pokládám, tak tam pokládám jako možná tak dvě slova dopředu, ale jenom to v podstatě dokáže vygenerovat z toho abstraktní věci, co já chci říct. To následně prostě vytvoří tu síť těch slov, který dál pokračují. V podstatě do jisté míry. Myslím, že oba dva jako necháváme našemu mozku jako volný průběh tomu, co následně řekne, že jo. Protože ty věty nejsou připravené v žádném případě ve zvědátorech, že jo, často ani na streamech. V podstatě ty máš nějakou ideu a víš, kam ta idea bude směřovat, tlačíš ji tím směrem, ale už tu konkrétní formulaci, vzhledem často i k té kadenci, kterou mluvíme, necháváš na autopilotovi a počkáš, kam tě ta věta dostane, což přesně jsem si uvědomil v průběhu této věty. A řekl jsem si, tak schválně nebude ta tečka. Let's find out, já to nevím. Jaká reference tam náhodou při stole bude, to v mé moci nebude. No, v podstatě to nechám takový autopilotový trošičku, lehce jenom. Že ano, že některé věci tam jsou jako vidět jako nějaká kotva, nazveme to. Ano, když jsem třeba skutečně myslel na to slovo kotva a věděl jsem, že se k němu musím dostat. Ano. Jo, ale vlastně furt tam je to prostě nějaký proces. No, to. No jasně, to znamená, že to je další problém, ten člověk se musí strašně soustředit. Ten člověk se musí sám soustředit a aktivně participovat na tom, aby ty to byl schopný číst. A zároveň teda k tomu máš to emeričko, který ještě furt není přesný, přestože je docela detailní. A teda ještě navíc bylo tam relativně málo lidí na to, abychom byli schopni z toho vyhodnotit víc, protože u některých byla ta slova čitelnější než u těch ostatních. Zároveň teda ono to samozřejmě zvedlo řadu etických otázek, toho, když se šlo 250 let do budoucnosti, no možná tolik ne, ale prostě podstatně víc do budoucnosti, než to ten experiment je. Ale ty otázky jsou asi dobrý. Je dobrý si je pokládat, a sice je to zneužitelný. Je to zneužitelný pro nevědomí čtení myšlenek třeba? V tuhle chvíli ani náhodou. V tuhle chvíli v žádném případě, jakže ani náhodou. Technicky vzato, kdyby se masivně trénovalo, pokračovalo by se na zjednodušení, abys nemusel být v magnetické resonanci, toho si všimneš většinou, že tam seš. Když by se to jako zjednodušilo, bylo by se schopný přijít na to, jak detekovat ty mozkové procesy třeba i tak, aby to bylo neinvazivně, ale zároveň abys nebyl obklopený právě nějakou velkou mašinerií. Tak řekněme, že prostě máme speciální čepice a teďka jde o to, že ke každému mobilu je čepice, která k tomuhle tomu slouží. Furt to je sci-fi v podstatě. V tuhle tu chvíli furt tady ta věc je sci-fi, protože i tady ta relativně detailní metoda není schopná jako to interpretovat. Takže ano, do budoucna, kdyby to bylo možné, tak je dobrý už teďkon vytvořit jako nějaký guideliney pro ty firmy, co to budou vyrábět, i pro státy, aby to nebylo samozřejmě tak, že nejenom firmy, ale i státy by to přesně využívaly na kontrolu lidí. Tohle bych řekl, že je ten jako největší, jako skutečně z hlediska toho soukromí, tak to je skutečně ta jako nejděsivější věc, že? Protože jako my můžeme mluvit o tom, co všechno dáváme, jako co temného dáváme na naše mobily, nebo to, jako co můžeme zapisovat, co můžeme, prostě, že nechceš, aby někdo ti jako narušil tohleto soukromí. Ale stejně jako člověk, který třeba na ten koncept soukromí úplně nevěří, jako na základě toho, že prostě všechno je zranitelný, a to znamená, že prostě cokoliv píšeš, si musíš být vědom, že někdy nějakým způsobem může vylíst už jenom tím, že lidi mluví, že jo. Takže nakonec tvoje soukromí je skutečně jenom v té hlavě. Yep. Jo? A tady je ta přesně ta děsivá věc, že ty ve chvíli, kdyby se to učilo, jo, jakým způsobem ty dokážeš jako komunikovat a tak dále, a teďka ty by si měl teda něco takhle nasazeného, v zásadě pokročilejšího, co by třeba mělo jenom skenovat ty slova a viděl bys to, že prostě najednou z ničeho nic si řekneš jako hej mobil, a najednou by to jako naskočil, bluplo by to, a teďka ty by si myslel jako potřebuji zavolat tohleto a začal by si to spouštět a viděl by si všechny ten proces. Ale ty skutečně nevíš, co všechno dalšího se to učí, co jaký další jako myšlenky a co dalšího to může číst potenciálně. Jo. A pak je to přesně ta situace, kdy ty můžeš být, já nevím, v tom metru s tou prostě intrusive thoughts, jak se to používá, tyhle ty vtíravé myšlenky, které jsou brané prostě jenom nějaká jako psychologický pozůstatek, já nevím čeho, kdy máš najednou takový ten jako hej, skoč do toho metra. Jo, že prostě to není skutečně, že by si měl nějaký sebevražedný sklony nebo něco takového, jenom prostě tady jde o to, že prostě se nějak vyhodnotí. Je to jeden ze scénářů, který tvůj mozek navrhne, aby ho následně okamžitě zavrhnul. No, ale seš v podstatě jako, seš
To jsem slyšel, jako jedna interpretace tady tohohle toho je, že ty seš prostě v nebezpečné situaci a že jedinej, že mozek je v tu chvíli v podstatě říká, jediný důvod, proč seš v té nebezpečné situaci, je proto, že evidentně chceš něco udělat, takže tohle je asi ono. Jo. Takže ti to řekne jako skoč, i když samozřejmě nechceš, jo, nebo tak. No ale co potom to znamená je, že ty můžeš mít řadu těchto prostě jako myšlenek a najednou tě to hodí na list prostě sebevražených jako lidí, nebo jako na základě tohleto, nebo že to přivolá ty. Jako... Já jsem si představil toho nebožáka, co by četl můj sken a představil jsem si, pamatuješ epizodu s kočkou v Rickovi a Morty. Jo, ano. To přesně bylo. Policista by se pozvracel. Ne, že ale... by odešel ale a bylo by to... Ne, ale co tím chci říct, je, že i v tomhletom případě, to, o čem teďka mluvím, jsou evidentně věci, o kterých jsem aspoň ochotnej promluvit. Ano, ano, samozřejmě. Jaké jsou temné myšlenky, které bych se ani netroufl říct. Jo, jsou, to je právě ta věc. Jsou sklepy, pod nima jsou zamčený padací dveře, pak jsou šachty dávno neprozkoumané jen pod těmi sklepy, ano. Pak jsou prastaré jeskyně vedoucí do nitra a následně jsou ještě místa, o kterých neví ani a jo, a to je nikdo, prostě, co bych chtěla popisovat. A teďka přesně, a teďka tady jde o to, že to je něco, že když prostě mi řekneš, hele, tady máš věc, co dokáže nějakým způsobem číst tvoje, tak ti řeknu, že existuje místo, kde bych utnul tu technologii. Aha. Kdybych si řekl, jakože jo, vědomě, o, tady tohleto, ale dokáže to trochu ovládat mobil, dokáže to, když se vyloženě soustředíš, a tak si říkám, jo, to je praktický, okay. To bych mohl používat. Takže prostě si myslím, že existuje nějaký bod, kde bych to utnul tím, že už bych začal být paranoidní. Aha. Jakože, jo, tady už najednou, tady už jsou moje hesla třeba. Jo. Jo, jakože už tady si myslím jako věc, to je moje heslo. Ano. A OK, dobře, Google zná moje heslo evidentně, nějakým způsobem nebo tak, ale pak jako jde to dál a dál, jo, kdy už si fakt jako začneš říkat, jakože já se obávám, že některé prostě myšlenky, které by tam mohly být nahrané a tak, nepotřebuji, aby kdy existovaly v jakékoliv fyzické formě, nebo jako ve formě dížek a nebo. Celý tady v tom světě by muselo dojít nějakému jasné veřejné shodě, že to, co nás dělá civilizací a lidmi, kteří nejsou postižitelní nějakým brutálně jako odsouzením nebo zákonem, je to, že nejednáme na základě našich jako sice detekovatelných, ale nerealizovaných myšlenek. Ale Krek to by se museli všichni shodnout. Krek, což je samozřejmě stránka, za který bereš. Za který všichni bereme milion. Témata už asi 20 let nebo 15, jak dlouho existují. Ale existuje samozřejmě YouTube kanál a jedna z věcí, co oni tam měli jako animovanou show, a tuším, že to bylo od někoho jiného, který akorát měli jako nasmlouvaný, že každou druhou epizodu dávají k ním a jiný epizody dávají zase jinam. A to se jmenovalo People Watching, tuším. Aha. A jedna věc byla o tom, že to bylo jako sekulární confession booth, jak se tomu říká. Spovědnice. Sekulární spovědnice, že prostě lidi jako do toho vlezli a začali mluvit o nějakých svých jako věcech. Okay. Tam byla řada takhle lidí jako zabraná, animovaná věc, scénářovaná, jako, takže to je prostě jako fiktivní totálně, ale prostě byl to tenhle ten koncept. A oni tam prostě mluvili o těch různých jako myšlenkách, jak to berou a jak vlastně jsou v hajzlu a tak dále, a že vlastně jako jak se cítili. Mm-hmm. A že většinou, když jako dokončili ten svůj monolog, tak to bylo, že se vlastně cítili docela na hovno, že si uvědomili, že jsou vlastně docela shit lidi, že jsou vlastně jako, že to není dobrý. A následně, co ale přišlo, bylo to, že takhle vyjel tam list, jako vytiskali spoiler alert toho, a tam byly napsané v podstatě věci jako imposter syndrom, jo, nebo prostě nějaký jako temné sexuální fantazie nebo to. A bylo tam napsané množství lidí, kteří se k tomu přiznali. Jakože jenom k tomu se k tomu přiznali v tom. A že to bylo v podstatě jenom ukázání, jakože... Tak, no, tak se to děje, jenom o tom nemluví. Ano, seš jeden z milionů, vítej. To jako, řada takovýhle věcí. Jako, no. Prostě je nás hromada, přesně, který mají tohleto. Tak jako samozřejmě, že by to mohlo vést k té druhé, jako kdyby jsme se koukali na to takový ten, jsme startup a děláme tohleto, tak budeme mluvit o tom a teďka novinář se tě něco zeptá. Tak řekneš, ne, to bude o tom, že to propojí ty lidi, ukáže se, že každý máme tyhle ty problémy. V žádném případě to nebude k zneužití k tomu, aby ti to posílal přímo reklamy, které jsou zařazený na tohle. Ten hlavní monetizační nástroj celý, který ti to má posunout.
to udělat. Ne, je to, ne, je to o tom propojení těch lidí, kde skutečně poznáte, o čem ty lidi jsou, ano, a že si myslíš, že nejseš sám v tom, jak se cítíš. Ano, ano. Ono to technologie spojuje přece, tak, to je to, co má být. Já jenom uvedu krátký příklad toho, co jsem zjistil, že jsem si myslel, že jako je stupidní věc, ale evidentně nikdy jsem o tom nebyl, evidentně to dělá víc lidí. Když jsem byl děcko a jezdil jsem prostě autem nebo autobusem a tak dále, běhací panáček vedle autobusu, který se překonával překážky. Nikdy jsem o tom s nikým nemluvil, evidentně je to standardní věc, co děláme, jo, prostě. Ne, to je mimochodem standardní věc, co děláme, no, kromě lidí, kteří to nedělají. A je to strašně zábavný. No, když... Máš nějaký procenta nebo něco? No, jako ne, řekl bych, no právě já si vůbec nejsem jistý, jakože tady tímhletím. A je to strašně zajímavý s tom, že to je věc, která rozhodně teda je univerzální, no, pro mnoho lidí. A já nemám tušení, co je ten, jaký je ten poměr. Jo, jo. No, protože jsem viděl tohleto, někdy byly právě jako komentáře, nebo že nějaký takovýhle jako mem zase, prostě jako fotka s tímhletím a o tomto. A pak tam byly ty komentáře těch lidí, který jako ne, co to je za blbost, jakože vyloženě. A teďka je skoro pro mě přesně ta otázka, je, že samozřejmě, že tam byla majorita komentářů, byla ta, co s tím souhlasili, ale samozřejmě, že to bude ta majorita, protože to jsou ty lidi, kteří mají tu stejnou zkušenost. Ano, pak jsou tedy různý způsoby ještě imaginace, to vyloženě vím, no, že máš jako různý, když si čteš a představuješ si věci, tak řada lidí to třeba nemá, nebo to má úplně jiný způsob, a tak dál to bude souviset. No. Takže tady je otázka, jako jen si nezjistí, že to má třeba jen 20% lidí a samozřejmě, že každý tady předpokládal bych, že naši diváci budou mít mnohem větší schodu s tímhletím. Jo, jako na základě toho, že... Vy jste taky divný stejně, jo, je to jako my, ale podobným způsobem určitě, jo. Je to, no, ještě víc určitě. Některý ještě víc prostě, určitě. Tady jde o to, že to je selekce určitá, jo, takže tohle to není dobrý vzorek, ale jako zajímalo by mě to, jako jenom. Jo, stejným způsobem, jako když jsem řešil prostě ten impuls toho tý blbý skluzavky, že jo. Jo, jako jestli někdy zmizí ten impuls, že se chci sklouznout po tý skluzavce v tom obchoďáku. Ale já bych to řekl, já nevím, či to je, ale napadlo mě to u skluzavky taky, ale já občas, když jako parkuju, nebo když jako zatáčím a je to větší oblouk, tak první moje automatický vokálně ují. To je prostě to, co udělám, víš, že to hrozně baví, to je to úplně, nebo baví to takým způsobem, nejdřív jako říkal, co sakra tam, říkám, nic, já jsem kamion, jako co máš za problém. Ale prostě já myslím, že ují je v každém z nás. No, ale to je přesně ono, že potom, když jsem se potom bavil s lidmi, jak jsem zjistil, ne, některý lidi jsou prostě dospělí. Jo. Celý. Jasně, no. Takže tak. Jasně, no. No. A to my teda nejsme a to je ten důvod, proč to řešíme. Přesně tak. Málo lidí je dospělých a řada z nich si na to hraje, což nenávidím úplně. Tvo. A bojí než si na to hrajou. Ne, tak. Možná prostě jenom fakt jsou některý, no. No, ale lidé, kteří skutečně jsou dospělí a zodpovědní a tak dále, tak jsou jenom rádi a my jim děkujeme právě za tohleto. Ano, že to tady řídí všechno. Že my jsou Šimi, Skumiček, fotografii, Jess, Kristopes, Adam Plus, Eliška, Přemyslovna, Liduška, Dominik, Otou, Palovi, 333, Zimný stříkaček, Ava, Pavel, Šimrda, Arty, Fostor, Ty, jedna, Hexman, Seze, Manajec, Měli to fakt a vidící osmě, Vlk, Nachrasy, na 3128, do 3600, Jena, Baran, Pan, Gervan, Celoton, Jiří, Procházka, Petr Pěnkava, hashtag, ten tady není Igor, Trač, Vrak, Tečková, Lukáš, Archer, Max, Valo, Vědemi, Citek, Agil, Kamu, Emil, Kanál, Blue, Zal, Vrout, Petr, Hala, Pít, Mary, Jan Ravanský, Michal, Pizba, Biafon, Kodia, Karogos, Nos, Vata existuje. Já, Vata existuje. Oznámila svoji přítomnost. Já, takže vám děkujeme všem ostatním členům, až jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.